Dobrý den, dámy a pánové. Máme tady zástupce Setínského družstva, pana Kobzíka. Já si vůbec neslyším. Ale dobře mluvíš, Takže, dobře to. zeptal se vás na pár otázek, můžu? Ano. Ano, určitě. Tak co, těšíte se na závody, které proběhnou v sobotu? Tak určitě, já si myslím, že jako tyhle závody budou dobré a pokud vyjde počasí, tak jako si myslím, že nebude co řešit. Počítáte s nějakými zraněními? Tak určitě, jako může se podařit, že by třeba tady nějaký košář nebo prodář by se mohl zranit, jo, a člověk, když je zraněný, tak to prostě bolí a nejde to, jo, a prostě nejde, no. A co umístění? Budete atakovat první 3 místa, nebo stačí Bramborová? Tak určitě, já si myslím, že to je prostě, to je toho nahoře, on prostě rozhodne, kdo prostě bude ten první a i ty brambory by nebyly špatné, co pojete na tuto krizi, jo, takže určitě, já si myslím, že jo, jako. A soutěžní družstvo žen se taky zúčastní? Tak určitě, no, jako ženy taky se zúčastní, jo, no, nevím v jakém počtu nebo v jakém nasazení, ale tak určitě.